Tohle je Kazma Jump, ale předtím, než si tu hru stáhneš, prosím, dokoukej toto video až do konce. Kazma je internetový bavič, který dělá velké projekty. Stál například za kauzou Prostřeno, Leoš Mareša Ferrari, Justin Bieber, Jim Carrey a tak dále. Náš cíl bude co nejvíce jeho projektů narvat do mojí fanouškovské hry. Video sleduj pozorně, na konci videa je totiž soutěž. Pro začátek našeho příběhu se musíme vrátit do 30. ledna. Čistě pro kontext, v tuto dobu na internetu extrémně frčelo tohle. Ahoj, já jsem Dana. Zrovna jsem se díval na video od Hajzeta a v ten moment mě to napadlo. Já jsem Dana. Nebudu o tom mluvit ani na streamu, abych tomu nedělal promo. O 2 týdny později jsme tady, no. Díky, Hajzete. Spekulovalo se, že Kazma je spojený s tímto projektem. Mohl bych to využít a rychle vytvořit hru s kazmovou tématikou, kterou do 14 dnů vytvořím, potom ji vydám a udělám si z toho video. No jak vidíte, tak teď je srpen. No tejdy, co se teda přes ten půl rok dělo a co trvalo tak dlouho? Prvně jsem přemýšlel, jak celou hru pojmu. Měl jsem spoustu nápadů, ale vyhrál u mě koncept hry Flappy Bird. Je to jednoduchý, chytlavý, zábavný a dá se k tomu vytvořit spousta stylizace. Co by se mohlo pokazit, že? Vzal jsem do rukou papír a tušku a jako správný vývojář jsem začal načrtávat, jak hra bude vypadat. Ale hlavně, jakou bude mít stylizaci a jak budou vypadat levely. Došel jsem k závěru, že každý level bude představovat jeden díl One Man Show. Ve Photoshopu jsem začal tvořit všechny levely. Je to tvořené, z mnou vytvořené koláže různých obrázků, tak aby celý level byl sladěný a působilo to sjednoceně. Jo, a nesmíme zapomenout, dej mi prosím odběr. A tejdy, kolik ve hře těch levelů teda je? Jako první máme dva levely s Prostřenem. U prvního hrajete za Kazmu a s Prostřenem na první pohled nemá vůbec nic společného. Ani na druhý pohled. Původně jsem to zamýšlel tak, že na konci bude ajťák Karel a vy se k němu máte dostat. Avšak nějak z toho sešlo a prostě jsem to takhle nechal. Každopádně z čeho nesešlo, byly easter eggy, které jsou po různých levelech, včetně tohohle, rozesety. Jsou to čísla z projektu Já jsem Dana, které dokazují, jak moc je hra autentická a že jsem na ní začal pracovat opravdu v lednu. I když je to aktuálně úplně mimo a všichni víme, jak projekt Já jsem Dana dopadl, rozhodl jsem se, že to tu nechám právě pro tu autentičnost. A nebo to má všechno skrytý význam? Aby level nepůsobil úplně staticky, tak jsem přidal animace do pozadí. No jo, ale ve hře jako Flappy Bird musí být překážky. Jaké překážky jsem teda zvolil? Vzal jsem tento obrázek a na něj jsem přidal trojúhelník odkazující na One Man Show logo. Tyto překážky jsem rozmístil po celé úrovni. No, ale udělat level nestačí, musí ta hra taky fungovat. Jenom pro představu, pokud momentálně spustíte hru, tak funguje nějak takhle. No, spíš nefunguje. Takže jdeme dělat skripty. Postava se musí neustále pohybovat vpřed. Udělal jsem to trošku jinak, ačkoliv se zdá, že se postava pohybuje vpřed, v mé hře stojí celou dobu na jednom místě. Jediné, co se ve skutečnosti pohybuje, je všechno kolem ní. Teď, když funguje pohyb, je potřeba udělat ještě pár věcí. Kdybychom hru teď spustili, vypadalo by to asi nějak takto. Hráč by proletěl přes jakoukoliv překážku a nic by se nestalo. Zatím jsou tyto překážky pouhé obrázky, které nic neumí. Nemáme totiž hotový skript na funkční překážky. Skript na překážky vypadá nějak takto. To, co je pro nás ale důležité, je, že funguje dobře. Po střetu hráče s překážkou se stane pár zásadních věcí. Za prvé, hra zastaví čas a poté se zobrazí nápis Tap to Retry. V momentě, co kliknete kamkoliv na obrazovku, se tato úroveň restartuje a vy můžete pokračovat ve svém hraní. Dej mi odběr. Tejdy, a co jsi udělal pak? Poté jsem udělal druhý Prostřeno level, který už je s tematikou Prostřena. Dokonce zde hrajete za ajťáka Karla. Jeden z mých nejoblíbenějších levelů je Yes Man. S tímto levelem jsem si vyhrál, jelikož Kazma v tomto díle obletěl celou planetu. Rozhodl jsem se v průběhu levelu diametrálně měnit prostředí. Nejdříve jste v džungli, potom zase v poušti, přeletíte přes ledovce a skončíte ve městě. Do části s ledovcema jsem dokonce přidal tento efekt sněhu. Jako hlavní postava je Kazma ve svém soukromém letadelku. Nesměly chybět ani dva Jim Carrey levely, u kterých je první zase basic a v druhém hrajete za fakeového Jima Johna Carreyho. Samozřejmostí jsou ale i levely s Leošem Marešem a jeho Ferrari. U prvního hrajete za jeho Ferrari a v druhém přímo za Leoše. Potom zakopaný Range Rover, kam se dal easter eggy s čísly. V tomto levelu se vyskytujete na různých místech České republiky, protože ten Range Rover mohl být zakopaný kdekoliv. A nakonec level se Shopaholic Adele. Je tam čistě kvůli tomu, jak se dlouho spekulovalo, jestli není Kazmův projekt. Potom to chtělo Pausmenu, které je v každém levelu umístěné
a po jeho stisknutí se zastaví herní čas a máte na výběr se vrátit do menu anebo pokračovat. Potom zde máme nastavení grafiky, ke kterému se ještě dostaneme. Dej mi prosím odběr. OK, když máme levely a vysvětlil jsem vám, jak jsem je vytvořil, možná je důležité říct, že levely nejsou nekonečné. To znamená, že u každého levelu můžete dojít až na konec. Je to z důvodu, aby celý level byl vyroben mnou a byl originální. Pokud tě zajímá, co tě čeká na konci každého levelu, tak se neboj, dozvíš se to. Ale ještě předtím bych chtěl zdůraznit jeden veliký problém, který mě na této dobrodružné a více jak půl roku dlouhé cestě čekal. Totiž jenom tak pro info, pokud jste viděli nějaké mé starší videa, určitě jste mohli zaznamenat, že jsem vytvářel převážně 3D hry a tohle byla moje první hra, která byla ve 2D. Takže jsem s tím v začátku trošku bojoval. Hra je určená na telefony, takže jsem musel řešit problémy s rozlišením. Musel jsem nějakým způsobem přizpůsobit rozlišení tak, aby hra vypadala stejně co možno na všech typech telefonů. Jestli se mi to povedlo, jsem živ přesvědčit, když si hru stáhneš na obchod Play. Odkaz v popisku, ale ještě předtím dokoukej celé toto video. Na konci je soutěž. A tejdy, co je teda na konci těch levelů? Na konci každého levelu je neviditelný objekt, který po střetu s hráčem opět zastaví čas a ukáže jednoduché vítězné okno, s kterou můžete přejít do výběru jiných levelů. Ale to není všechno. To hlavní je, že po vašem vítězství vám hra přidá velmi vysoký počet gemů. Čím se dostáváme k celému systému virtuální měny v této hře. Původně hra měla vypadat trošku jinak. Tady totiž měl být, co se týče nějaké hratelnosti, naprostý konec. Avšak říkal jsem si, co by tak tu hru mohlo pozvednout. Něco tak očividného a přitom skvělého. Naštěstí jsem k tomu došel. Je to virtuální měna. Tato měna je prakticky neustálá motivace hráče pokračovat dále ve hraní. Ale nechtěl jsem to udělat jenom tak. Ve skutečnosti mi to přidalo hodně práce navíc. Levely, které jsme si všechny představili, si ve skutečnosti hráč bude muset odemknout. Avšak nebojte, prvních pár levelů je přístupných i hned. Ale tejdy, ty si prakticky vzal obsah hry a pouze si ho uzamkl. To není tak úplně pravda. S tímto jsem totiž hodně bojoval a nechtěl jsem hru udělat na styl, že vemu obsah hry a pouze ho zamknu za gemy. Proto jsem strávil nesmyslně dlouho času výrobou všemožných skinů a hlavně se všemi skripty, co právě odemykání těchto skinů ovládají. Bylo to crazy. Ale ještě předtím, než vám ukážu všechny skiny a to velké tajemství odemykání a používání skinů, se musíme podívat na to, jak vlastně tu virtuální měnu v podobě gemů získat. Ve skutečnosti je to velmi jednoduché. Určitý počet gemů dostanete vždy, když úspěšně překonáte jakoukoliv překážku. To zajišťuje pár neviditelných objektů. Jakmile se s nimi hráč střetne, spustí se jednoduchý zvuk a hlavně se hráči okamžitě přičtou gemy. Poté, jak již bylo zmíněno, dostanete velký počet gemů v momentě, co úspěšně dokončíte celý level. To hráče odmění, pokud si u určitého levelu dá tu práci se ho celý naučit a úspěšně ho projít. Obtížnost každého levelu je interně označená jako easy, medium a hard. Podle toho, jak velkou obtížnost level má, se vám přičte počet gemů. To, jakou obtížnost level má, však hráč neví, tudíž musíte zkoušet a zkoušet. Samozřejmě nesmíme zapomenout na ten nejrychlejší způsob získání gemů, který mě nejvíce podpoříte. Gemy si můžete koupit. Takže pokud nerad čekáš, nebo se ti prostě líbí, tento jeden z nejoriginálnějších kontentů na českém YouTube, co se snažím tvořit, budu moc rád za podporu. Na hře jsem strávil opravdu hodně svého času. Jasně tedy, kdo ti dá všechny své úspory, ale už nám ukážeš ty skiny? Ano, skinů je neuvěřitelných 150 plus minus. To už samo o sobě je podle mě naprosto neskutečný. Ale víš, co je ještě lepší? Že k tomu, aby si odemkl cca 150 skinů, ti stačí odemknout pouze 22. Vysvětlím, vytvořil jsem různých 22 skinů, které mají různé rarity, od kterých se odvíjí jejich cena. Ale těchto 22 skinů jsem vytvořil pouze do prvního levelu. A my máme levelu 8. No, ale v každém levelu je jiná originální postava, za kterou v něm hrajete. A navíc každý ten level má trošku jiné rozhraní, funguje trošku jinak, tudíž jsem nemohl pouze skopírovat skiny z prvního levelu a přetáhnout je do všech ostatních pomocí dvou tlačítek. Musel jsem na každý nový level udělat dalších 22 skinů, i když vypadají velmi podobně. Tak například, mám tento skin, kde má hlavní postava tyto laserové oči. Toto jsem udělal ve Photoshopu a obrázek dal do Unity. Takže laserové oči jsou naprosto spjaté s celou postavou. Nejsou to dva objekty, ale jenom jeden. Tudíž v druhém levelu skin, kde je ajťák Karel a má taky laserový oči, jsem musel vytvořit znovu jako originální obrázek ve Photoshopu. No a jelikož je zde 8 levelů, tak jsem to musel udělat ještě 6x. 22 skinů krát 8 levelů je 176. V některých levelech, kde hrajete třeba za auto, je skinů samozřejmě méně. Tudíž jsem to zaokrouhlil na cca 150 mnou vytvořených skinů. To mi zabralo fakt dost času, na to, že jsou to pouze jednoduché PNG obrázky. Celou hru, včetně těchto obrázků, jsem samozřejmě dělal naprosto sám. Tudíž se nikdy nemohlo dít víc akcí najednou a vždy jsem to musel dělat postupně. Ale v tu chvíli jsem vůbec netušil, co mě ještě čeká. Udělat výběr skinů, aka
Skin Selector. To zpětně považuji za naprosto nejtěžší a nejdelší část vývoje, když jsem prožil strašně moc errorů v Unity a neustále mi to nefungovalo. I díky této části se vývoj hry o hodně protáhl. Přidal jsem jednoduché tlačítko Skin a když na něj kliknete, tak se vám zobrazí jednoduché okénko, kde máte kartičky se skinami, které si můžete projíždět. Připomínám, že jsem musel udělat opět 150 obrázků výběrových kartiček, hezky jednu po jednom. Poté jsem musel u každého skinu určit cenu, aby to tak nějak dávalo smysl. V tento moment jsem měl spíše hotový prohlížeč skinů, než jejich výběr. Skin Selector totiž nic neuměl. A teď přišel ten velký problém. Skript k tomuto všemu. Bylo to jako dost časově náročný. A nejenom časově, ono když něco děláte dost dlouho a furt vám to nefunguje, tak je to náročné i na vaše nervy. Každopádně já jsem nevzdal a neustále jsem se pokoušel vše zprovoznit a z tohoto plánu jsem neustoupil. Pracoval jsem na tom a poučoval se z chyb do té doby, dokud to prostě jednou nevyšlo. Naprosto jednoduše řeknu, o co v tom skriptu vlastně jde. Skript je napsán tak, aby jsem v Unity měl tyto listy, se kterými v samotném engineu přiřadím náležité funkce. Máme tu 5 funkčních listů. Do tohoto listu dám skiny, mezi kterými si hráč vybírá. Další list je určen k tomu, aby byly přiřazené tlačítka k těmto akcím. Poté je tu list, kde jsou určené ceny skinů a také list s textem, který ty ceny reprezentují. Jako poslední funkční list slouží jako označení zelenou fajfkou, to jaký skin máte zrovna na sobě. Tady mi to pořád trošku blbne, protože se to aktualizuje až po restartu scény, tudíž v moment, co zemřete, a hrajete od znova. Každopádně to nějak funguje a fakt už jsem s tím ztrácel nervy. Připomínám, že je v tomto videu menší soutěž, ke které se ještě dostaneme. Určitě můj skin selector vyzkoušej, až toto video dokoukáš. Skript má ve finále naprosto neuvěřitelných 152 řádků. Jenom pro představu, v jednom mém minulém videu si mohl vidět vývoj mé jednoduché hry Cat Clicker, která má jeden skript, který ovládá naprostou většinu hry a má 183 řádků. U této hry ten skript ovládá pouze a jenom výběr skinů, nic víc. Teď ještě chci poukázat na grafiku hry, ke které se konečně dostáváme. Na prostém základu hra vypadá takhle. To jsou prakticky obrázky bez jakéhokoliv efektu nebo filtru. Samozřejmě jsem chtěl, aby hra byla nějakým způsobem zajímavá a hezky stylizovaná. Proto jsem do celé hry přidal tento efekt, takového glitche. S tímto efektem jsem vám celé video tu hru ukazoval. Každopádně s tímto přišel problém. V rámci testování jsem zjistil, že na určitých telefonech nemusí tento efekt dobře působit na výkon hry a zároveň každý člověk preferuje možnost výběru a je možné, že se hráči bude více líbit hra bez tohoto efektu. Proto jsem do pausemenu přidal možnost vypnutí tohoto efektu. Až si hru stáhneš, tak to určitě sám vyzkoušej. Samozřejmě ještě udělat hlavní menu hry, kde máte na výběr vypnutí zvuku, přesunutí do výběru levelů a shop, ve kterém můžete zběsile nakupovat virtuální měnu. Přidal jsem sem také krásné logo naší hry, které jsem dokonce rozpohyboval, aby hra působila co nejvíce interaktivně. Pomalu jsme se postupně s vývojem hry dostali z 30. ledna až do srpna. Od momentu, kdy jsem vzal papír a tušku a načrtával jsem první představy této hry, uběhlo 7 měsíců. Teď jsem vám krátce ukázal, co vše za hrou stálo. Spoustu momentů vývoje, kdy jsem několik dní v kuse neustále tvořil části hry, které mi dlouze nefungovaly, až jsem si začínal myslet, že daný problém už nevyřeším. Avšak vždy jsem nad tím strávil tolik času, dokud to prostě nezačalo fungovat. Snažil jsem se také dlouze minimalizovat počet chyb nebo bugů, na které jsem při testování narazil. A tehdy, jak to šlo s tím Obchod Play? Abyste mohli vydat hru na Obchod Play, je nuté zaplatit členský poplatek. Naštěstí přijímají platby ledvinou. Samozřejmě se musíte rychle naučit, jak to celé jejich rozhraní vlastně funguje. Poté vyplnit o vaší hře spoustu dotazníků, všechno to propojit, ale i přesto tam hra právě teď je. Jmenuje se Kazma Jump. Pokud bys ji nemohl najít, dám ti odkaz do popisku. Ale ještě než si ji stáhneš, tak čekej až do konce, protože tam se ukrývá ta naše soutěž. Přichází poslední problém. V moment, co jsem hru dokončil, mi došlo, že tato hra je naprosto nerelevantní. Proč tedy? Jak si jistě vzpomínáte, tato hra začala vznikat v momentě, kdy byl na českém internetu extrémně populární projekt Já jsem Dana. No, ale kvůli dlouhému vývoji a několikanásobnému prodloužení celého vývoje, kvůli tomu, aby hra byla dostatečně doladěná, mi tento vlak s touto extrémně populární kauzou naprosto ujel. Doufal jsem v to, že Kazma udělá zase nějaký velký projekt, aby má hra měla nějaký důvod svého vydání. A najednou se jako blesk z čistého nebe zjevil nový film, který má premiéru 17. srpna. One Man Show The Movie. Jistě není potřeba nic vysvětlovat. Jakmile jsem to zjistil, věděl jsem, že je ten správný čas hru vydat. Ukázal jsem vám, co všechno za hrou stálo a teď je řada přímo na tobě. Podpoř tento unikátní content na českém YouTube a hru si stáhni. Popřípadě napiš recenzi, udělá mi to velikou radost. A teď soutěž. Pokud chceš být právě ty přidán přímo do této hry, stačí ti odemknout level Range Rover, udělat screenshot obrazovky, poslat mi ho na můj Instagram, který je dole v popisku a do hry tě nějakým způsobem přidám. Pokud mi pošleš fotku, jak hru hraješ v kině, tak jsi boss. Dej mi prosím odběr,